Takže ahoj, já vás vítám u tohoto videa. Toto video je rušení věnce na dveře. Vezmeme si věnec, který máme hotový, já ho mám teda takto. Mašličku, kterou máme na dveře, necháme být. A když tam máte mašličku, třeba jako já, tady tuto, tak tu tam můžeme taky nechat. Ale tady je mašlička, kde je na tom dané jablko a pak popravíme všechny mašličky a uchováme tam, kde jsme to celou dobu měli. Vezmeme tady toto, co je na tom, jak je na tom jablko. Já mám jablko už suché a vydrželo to teda do 6.1.2014. Rozvážeme tady ze zadu mašličku. Mašlička je rozvázaná. Pokud ji máte rozvázanou a máte na tomto jablíčko, tak tu mašličku vezmeme, odlepíme od toho jabka a vyvlečeme. V tu dobu nám zůstalo samotné jablko. Jablko teda vypadá takto a ho teďka vezmeme a vlastně ho trošičku upravíme tak, jak bylo do úplně jináč, než byl doteď. Spravíme jeho boky a natáhneme. Pokud tam máte tu hvězdičku, tak nejlepší si tu hvězdičku vystříhat. Ale když nám to nedovolí to jablko, aby jsme to vystřihli a měli jsme to celou dobu na té mašličce, která je tady, tak necháme jablko být. A jdeme dál. Mašličky mezi tím dáme na bok. Mezitím rozděláme šňůrky, které jsme měli na každých 4 mašličky. Pokud jste viděli, že tady mám jeden... Proč to oddělala? Zavři dveře. Proč preto? Zavři dveře. Dvere? Jo, dvere. Tak, teď máme šípky. Ty šípky už jsou taky suché a odděláme je taky. Je to taky. No, dělej je. No, v tom případě necháme ty špendlík. Odděláme špendlík. Vytáhneme špendlík a vrátíme to zpátky. Počkat. Počkej, Dájo. Já jsem vidět obličej můj. Ani já ho nevidím. Ale o rušení tady tohoto, tak ne. Maria. Uteč. No řekni, co jsem. Maličín. Počkej, Dajo. Tu počkej. Tu počkej. Dajo, hodíš to. Vlastně tak to dáme. No. Máme 2 odděláme další 2. Ale bez tam toho. A vyhodíme do koše. Co? Co to? Proč?
Tak a vrátíme mašličku, jak byla na začátku. No vyhoď to. Kde? No vypošet, nejde. Můžeš to na to dojít. Už předíme lidí. Pravím mašličku a započím zpátky. Tam komentuješ. A střápneme mašličku, Jak? tak aby tam držela. To samé děláme na té druhé straně. Všechno komentuješ. A proč to oddělala? Pokud to máme, tak už stačí jenom si tady tento a přivázat tam tady tyto dvě. Kde? Na kusy. Jo? Jo, pojdu. Ne, tady ne. Hem je zrcadlo. Má co, to nebude vidět. Zavážím tady tu mašličku. A všechno tam komentuješ. Potom to moje práce není. No. No, oni všechno furt komentuje. To není fér. Když nerozumíš YouTube. Leopard Candy. Maui. Neřvi. Bonfan. Dokud to nebyl, tak tady byl pohodový klid. Tady je moje všechno takové. Prostě takové. Tak, To ne, furt tam pokud máte hotové, komentuje a takové. pokud to vypadá jak u mě, pardon za moje obrázky, tady je tupot přálený. Pokud to máte tak jak já, jsem ráda a tady tímto ho hoďte pryč. Pokud se vám tady toto video líbilo, jak zrušit adventní věnec na dveře, jsem ráda, že se vám to ano. Pokud se vám tady toto video líbilo, dejte like, pokud ne, tak dislike a za každý komentář, za každý odběr budu ráda. Mějte se pěkně a příští měsíc. Čau, čau.